o svatém Jakubu Perském, zvaném též Rozsekaný. Za časů císaře Teodosia, imperátora východu, vládl v Perzii císař Varavan, obklopen mágy, tepaným zlatem, rozkošemi a nesmírným vojskem. Jeho bohatství byla úžasná a podivuhodná. Měl tržiště plná slonoviny, alabastru, otroků, perel a bronzu, velká skladiště balzámu, koberců a mirhy, klí a vzácných tkanin, také palác ze zlata a letohrádky zcela bílé mezi palmami a jezdců, oděných leštěným železem a plášti oslňujících barev, bylo bez počtu. Soudil a vládl sedě na trůně z těžkého zlata, oděn šarlatem, a po pravici maje přítele, kterého nejvíce miloval a který se jmenoval Jakub, křesťan zprvu, později odpadlík. Jakub křesťanství poznal v městě Ctesifontu na Tigridu, proslaveném pobytem jednoho z nejpřednějších apoštolů. Na dvoře perském je pak ztratil mezi ženami, mudrci a dvorskou nádherou. A stal se miláčkem císařovým a mágové ho do svých kouzel zasvětili. Císař Varavan rozkázal opatřiti vojska vším potřebným a vytáhnout do pouště proti odbojným kmenům, kteří žádostivě bohatství jeho říše až k hranicím se posunuli, vyjíce v půlnočních tmách pustin. Císař oblékl na krunýř roucho hyacintové barvy a Jakubovi udělil právo zlaté mitry. Oba pak v čele vojska zahlaholu polnic do bitev vytáhli. Když již třetí den válčili v poušti, Jakuba dostihl rychlý posel z města Tigridu. V němž byla křesťanská obec a v ní přebývala jeho matka. Vyšel před stan a za svitu prvních hvězd, zatímco lkali pohřební písně nad mrtvými a za obloukem pouště se zvedal večerní křik barbarů, četl, co píše stařena. Dopis byl jménem Kristovým ozdoben a matka v žalu se synem odpadlíkem se navždy loučila. Nikdy již nechce nazvat i synem toho, kdo synovskou lásku Bohu zradil. Kde jest král, tak psala, který by tě k zapření Krista mohl přinutit, když král králů tě za syna přijal. Připomínala mu znovu lásku Kristovu i jeho přeukrutnou smrt, vše, co svatí pro něho vytrpěli, i odměnu v nebesích, která je věčná a nikdy se vrtkavostí světského panovníka nekončí. Připomínala mu svatá čtení a Kristovu chudobu i jeho ponížení, náruč i na kříži otevřenou. Čím dále Jakub četl, tím hlouběji mu matčina slova vnikala do srdce. Čím jasněji o Kristu mluvila, tím větší ošklivost nad sebou cítil. Zhroucen a sténaje, vrátil se do svého stanu a probdil noc pláče, noc modliteb, noc děsných muk a vroucích prozeb o odpuštění, noc nad všechny noce svého života, noc úpěnlivou. Za úsvitu, před celým vojskem pak, znovu se prohlásil býti křesťanem. Když císař uslyšel, co učinil Jakub, úžaslý nad žalobou mágů, vyhnal je všechny a rozkázal, aby Jakub přišel sám.
Ten pak šel středem vojska, bos v rouchu roztrženém, bez odznaků své moci, pokorně říkaje modlitby a co chvíle padaje do prachu cesty. Za ním se pak valili mágové, hlučíce zaklínání, kývajíce naolejovanými bradami, až v dlouhých černých vousech propletené šňůry perel o sebe zvonily. Tak přišel před purpurový stan. Ne jako jeden z nejmocnějších říše, ne jako přítel císařův, ne jako vůdce vítězných vojsk a rádce císařova soudu, ale jako povržený zločinec, prokletím stižený vyvrhel. Než vstoupil, padl na tvář. Nabral plná ústa prachu pouště, prosil Krista o dar ponížení ze všech nejkrásnější a o trest ze všech nejstrašnější. Tu císař vyšel ze stanu a spatřiv kajícníka, jehož znával z dob rozkošnického přepichu, rázem poznal, že žaloby mágů byly pravdivé, a kázal rozlíceně, aby byl vehnán do stanu dřevci. Před stanem pak mágové dále hlučeli, obávajíce se, aby císař pocitem dávného přátelství nebyl přemožen a věštíce strašný nezdar výpravy, kdyby Jakub bez zřeknutí víry měl být propuštěn. Zbírali se vojínové a naslouchali těm řečem. Zatím císař, jakoby udoláván bolestí nad zradou přítele, připomínal mu všechna udělená dobrodění i poctu svého přátelství. A ještě krásnější věci sliboval, stoje ve své vyvýšenosti a nádheře. Pán života, drtě rukojeť meče, všechence třpitě ve zlatě a v šarlatu. Před ním Jakub v rouchu žebráckém odpíral a vytrval. Tu císař, rozlítiv se, že byl Jakubem oklamán, hrozil mučením přítele. Jakub s plesáním odpověděl, že po jiném netouží, než vinu svou smíti. Když pak řeč dlouho trvala a císař viděl, že nic nezmůže, tu nejsa zvyklý odporu, nepříčetný v náhle vybuchnuvším vzteku, k děsnému mučení Jakuba odsoudil, a to k pozvolnému rozsekávání živého těla. Vzal četu tělesných jezdců a tvář si zakrývaje odejel z tábora v poušť. Toto jsou slova svatého mučedníka Jakuba. Při ořezávání prstů na rukou a nohou. Spasiteli, přijmi milostivě tyto proutky ze stromu mého. Hle, přijde jaro, kdy strom zase mládne a bude květy osypán. Při ořezávání 9. prstu. V 9. hodinu pněl Kristus na kříži. Zbaven všech prstů. Svatá chudobo. Svatá chudobo. Řeč pohanů. Nikdy jsme neviděli člověka snášejícího taková muka takto. Mučedník Jakub. Proč odpočíváte? Rozsekejte strom. Jsou zde ještě větve pro vaši pilu. Srdce se raduje u Hospodina. Duše se povznáší k němu. Při pilování levé nohy jsem jako réva. Jako réva jsem. Při ořezávání pravé nohy. Nešetřete mne. Nevzkričí zrno, které nezahyne.
připilování levé ruky. Réva jsem, která na zimu se oklešťuje. Připilování pravé ruky. Jsem jako ovce vydaná do rukou střížců. A již ležel na skrvaveném písku jako holý peň a holý trup bez končetin, tělo děsně zohavené. A hasnoucím zrakem pohlédnuv na Kata, spatřil, že tento pláče. I řekl mu mučedník: bratře Kate, dovolíš-li mi vyslovit přesvaté jméno, než zemru a než mi setneš hlavu, potěším tvůj pláč a poděkuji ti za to, že tobě mne bylo líto. Tu Kat, rozmáchnuv mečem, otálel maličko, až Jakub s největším napětím posledních sil mohl vykřiknout: Ježíš, Ježíš. A pak teprve ťal a hlava odlétla v prach. V tom okamžiku se ozval na výšinách a na výsostech zpěv tak sladký, jako by nejumělejší hudebníci psaltéria, flétny, citary, tuby a symfonie hráli. Zpěv tak líbezný a sličný, že vojsko na kolena padalo s úžasem vzhůru pohlížejíc. Zpěv stříbřel a rozplýval se ovzduším a byl jako závrať všech smyslů, hořel, plápolal, až opět stichl. Sladce dojímavý v oblacích, ozývaje se již jen v ozvěnách. A tu naklonili se mnozí nad mučedníkem a skrvavený Kat, pohleděv v úžasu na jeho hlavu, spatřil, že mrtvá ústa se třikrát přešťastně usmála. Tak strašným opojením byl Kat zachvácen, že slzy nejprudšího roznícení z očí mu vytryskly, jako by ho krev mučeníka byla napojila. A vzlikaje ruce k nebi v hrozné potřebě spasení pozdvihl. Zbrojných zástupů a mágů se však zmocnila tak strašná hrůza z hlavy usmívající, že v úděsu se rozprchlo. Někteří se ve stanech ukryli, jiní běsněním zachváceni napadli jedni druhé. Přemnozí, jak smyslu zbaveni, do žíznivé výhně pouště prchli a nikdy se již nevrátili. Několik tajných křesťanů vojska pak tělo v úctivosti pochovalo. Pověst o něm se pak rozšířila Sýrií, Perzií, Řekové a Kopti se předstihují v jeho uctívání a Latinci a celý svět křesťanský. Nyní u Krista a Panny Marie v úpalu našich bitev za nás oroduje.